Daklok, Ducklok, Duklok, Lok, Klok. Prostě fakt strašlivý, tyjo. Je to nevyslovitelný. Jsem rád, že i Mikis přiznává, že Dušťan má úplně nejskurnější nickname na planetě, prostě. Já mám nejskurnější nickname na planetě? Podcastu s Daklokem tohle všechno přiznal. Zároveň a dost, byl... to je fakt také ťažké, kámo. To ještě jenom ty prekladaš na Google, to už vie urobiť, hej? Povedať to slovo normálně. To je fakt také ťažké, keď nevieš, nejsi si istý, jak sa to číta, dojdeš sem, dáš si prekladač, more, dáš sem, že Duklock, hej? A... Duklock. Duklock. It's Duklock. Duklock. Ešte aj slovensky ti to povie dobre. Ukáž po anglicky. Duklock. Aj to je lepšie ako Duklock. Nemčina? Duklock. A jako? Nerozumiem. Čeština. Duklock. Tak kde je problém? Oh my god. Som sklamaný. Zronený. Ublížený. takže rozumie sa všichni. Je to tak, chci říci Duklock, jo? Duklock. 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 Aj to. Duklock. Ešte aj rusky to vypadá! Človek sa vráti po pauze a má nervy. Fakt.